V dnešním videu si ukážeme, jak postavit tady tuhle 120W svítilnu. Tady máme všechny součástky, co potřebujeme. Je tam ta 20W čip LED čip, který má asi 2400 lumenů. Použil jsem na to oboustrannou lepící teplovodivou pásku. Což bylo to fakt skvělý, protože jsem tam nemusel vůbec jako, prostě bylo to jednoduchý, jo, jenom jsem tam nalepil a fakt drží se dobře. Ten chladič jsem si trochu poškrábal, aby to držel líp, nevím, jestli to úplně pomohlo, ale prostě třeba jo. Pak tady je tady tohle okýnko, kam jsem dal takový tenký plast. Docela se z toho kouřilo, přidal jsem takhle pájkou, aby to nějak drželo. Docela zajímavý je, že ten plast se trochu se mi prohnul, protože to má fakt výkon a ten samotný plast se taky docela zahřeval. Tady máte schéma, ten čip je na 36 V, takže tam je step up, není to ideální, ale nechtělo se mi s tím úplně to vymýšlet nějak komplikovaně. Používám tam takovýhle jednoduchý prostě spínač, jo. Je myslím do 3 Ampere nebo do 4, takže by to mělo být v pohodě. Ten step up jsem se nastavil na 36 V. Měl by být do 36 V a asi 4 Ampere, takže to je dost v pohodě. 4 Ampere s chlazením, jo? Jelikož tam je ten větrák, tak to je jako chlazení, takže by to mělo zvládat ty 4 Ampere. Ten větrák jsem takhle protáhnul kabely tou jednou dírkou. A navedl jsem to do té kostry. Jsou tam šroubky M4 x 25 mm. Ještě jsem to připevnil později jako šroubkem, protože tady v té matičku, protože tady v té tenké stěně to úplně nedrželo. No a pak jsem ztratil úplně, jako úplně jsem nenatočil zbytek, takže jsem ten step up jsem přelepil takhle na stranu lepící pistolí. A ten samotnou ledku ještě s chlazením jsem taky přilepil takhle dopředu. Měl by tam krásně proudit ten vzduch, je tady ta síťka taková. A všechno jsem to slepil vteřňákem. Docela ty stěny, dělal jsem to hodně jako tenký, protože to je poměrně velký a aby to neváželo tolik filamentu. Vytisknul jsem a nadizajnoval takovouhle redukci, nebo konektor na ty baterky, které jsem stavil v minulém videu. Funguje to docela dobře. Jediný problém je, že ta baterka nemusí být vždycky úplně v ideální pozici na to. Takže taková menší nevýhoda. Šroubky jsem dal ze zhora, takže to je docela dobrý. A musíte s ním trochu bouchnout, aby se to zacvaklo. A můžete si vytisknout nějaký doplňky pro to, já jsem si tady vytisknul takovou krytku na fén a ještě držák na tu svítilnu, abych ji mohl nějak držet. Tak jo, a to bude všechno pro tady tohle krátký video, soubory najdete v popisku videa. Můžete dát like, odběr a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím čau.